Hey boy, are you? 30 record for you, Cars 2! Not advice, it's play all big game. Disc my book. Okay, so this day and Amazon. Guys, are you? Please like YouTube comment. Yes. My phone. Let me see that. I play yours just. To bude se ti jak ve slunečku spát. Ve slunečku? Tam taky žlutě, ne? No. Se nesmím mluvit, jak se to nárovná. Ne, ne, to poprvé, to je čistá bude nárovná. Jo. No, nemáme připravené. Mám ti udělat ty slíšky? Že nemáš hlad? Ty bys mě furt den nafutrovala. A máš mak? Jako, já bych nemáme pomlety. Já nekupuju celý. Ty,
jedu ve 12 nebo kolik měl to trochu polevky, to měli, to měli na půl. Robi, vyber si auto. Máš tolik výběru? Buď McQueen. Nebo Raka nebo McQueen. Ne? Však to natočíme ještě, to video. Že? Jedu. Určitě. Se budeš učit, jak víš, jak se to hraje. Robi, zkus. Ovládá se to stejně? Jo. Mm-hmm. Jsme podřejmě, ale to. Hop. Hop. Si čau? Teď. Hop. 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 Rovně jeď. Ty pojedeš furt do kola, Robi. A tam to zastavilo třetí základy. A teď rovně, jo, Robi? Hop. Hop. A rovně. Rovně! Skončí v tým tu nemoc. Ne, to je něco. Mhm. Nesmíte? Driftovat učit. Výborně. Na druhou stranu. Rovně. Tak, mamko, ukončí nahrávání? To nahrávali poprvé. Nebo nahrávali ještě třikrát. Okay guys, please like for this video, good luck, bye bye, thank you for your likes.